Čau, dámy a pánové, dávám takovou jednu otázku. Co se stane, když spojíte tohle prase s touhle obří mrkví? Zjistíte to tak, že dáte like za 3, 2, 1. Přesně tak, stane se z toho dlouhý prase. No a přesně tohle si ukážeme v dnešním videu. V dnešním datapeku. Tvůrce datapeku a tenhle datapek máte dole v popisku. Tak se můžete kouknout. No a když už jste zmáčkli ten like, tak dáme tady dneska 5000 lajků. Třeba pro další datapek. Tak jo, a ještě dole v popisku, anebo tady nahoře v kartách najdete můj krásný merch, takže se určitě podívejte a přidejte se do této pýří rodinky. No a nejsem tady sám, jsem tady i společně s Ikonem. Tak ho jdeme pozdravit. Čau Ikon. Kde jsi? Ahoj, je to věci, Tak jo, dneska ti ukážu docela zajímavý a docela vtipnej datapack, Ikone, seš ready? Jsem ready, kámo, jak nikdy, let's go, úplně tady na to napínáš už půl hodiny, takže... A to je pravda, to je pravda, tak jo, pojď sem pod naši krásnou střešku, že jo, tady jsme si zase něco udělali pěknýho. Dobře. Máme tady naše krásné barvičky, jestli jsi všiml. Yes, to jsme stavili tady 5 minut. A přesně tak, před začátkem hnedka jsme to stavili, tak jo. No a já ti teda dám takovou hádanku. Dneska tady budeme proměňovat zvíře. Jedno zvíře a bude to mega vtipný. Vy už to určitě znáte z miniatury, ale tobě se zeptám, jaký zvířata typuješ? Zkus aspoň 3 a možná jedno z toho bude správně. Dáš mi nápovědu, je to jako zlej nebo jako hodnej mob? No okej, dám ti velkou nápovědu, aby si měl jakože šanci. Dobře. No, má to 4 nohy a má to zakulacený ocas. No teď jsem ti dal úplně nejhorší nápovědu. Ovce? Zakulacený ocas, jakoby takovej do vrtulky. Jo, takže, no prasátko nádherné, tam znamená prasátko. Ano, přesně tak, takže koukej, my tady máme pár prasátek, že jo, tady máme hnedka normální prase, koukej, jak vypadá normální prase, líbí se ti? Vidím normální prase, no hezký prase, úplně bych ho snědl teďka. Hezký, že? No, super, jasně. No to se taky povádá, no. A tady ti ještě ukážu jednu věc, mám tady karotku, je krásné, že taková malá, hezká, že jo? Mi dáš taky, můžu, já mám hlad docela, kámo, dělej. Ale počkej chviličku, teď se otoč na chvilku, otoč se na chvilku. No, kámo, tak a nekoukej, jo? Já se bojím, co se bojí. Já tady něco v krafťáku udělám a ty se nesmíš koukat, co to je. Dobře, můžu se otočit zpátky. Co to je? Co jsem to teďka udělal, Ikone? Právě mě mlátíš mrkví přes ksicht, kámo. Přesně tak, je tak velká, vem si to do ruky, vem si to do ruky. To je, jak to hodíš na zem, počkej. Taký pronto. Kámo, to je skvělý. Kámo, každopádně já jsem udělal trošku větší. Já jsem udělal trošku větší. A udělám ještě trošku menší, jo, aby jsme měli. Já to prolískám, jde F5, kámo. Ukáž. Že to je skvělý, jak to je velký, ne, to je obří. A co každopádně, ty budeš používat tuhle malou karetku ještě, jo? Tak jo, a já tě na týkom za úkol to vyrobit. OK, díky. No, mám vyrobit tady tu karotku, jo? No tak OK, vem si 2. Teď si vem 2. Ne, jenom s 2 to uděláš, jo? Dobře, uděláš mám, tu menší. Mám dvě, no. A? Tak jo, a vyrob to. O, tak tohle je jako super. Víc než 2, kámo, mi přijde. No tak jo, spavni si prasátko. No a co s ním uděláš s tím prasátkem? Nakrmím ho. Ikone, sedí si na něho. Počkej, potřebuji sedlo. Jo, potřebuji sedlo. Honem. Tak. A běž dozadu. Počkej. Jo, my máme, já sedím stejně. My máme taxík. Koukej, mám dvojitý prasátko, kámo. My máme taxík, kámo, teďka. To je skvělý, že tam může mít 2, ale. Jum. To je úžasný, koukej na to prostě. Kámo, to je jenom mé kamion. My teďka převážíme celý náklad, neboli ataka. A koukej, jak to ničí ty bloky. A jo, co se to děje, že? Jo. Koukej, běž trošku dolů a zkus zničit pár bloků kolem sebe. Otoč se úplně 360. Jako dole, myslíš. No, počkej, jo, můžeš tím ničit bloky prostě a takhle si i kraftit, nebo takže tak, počkej, jako zadkem to prostě těží bloky, normálně on... Jo, úplně on všechny bloky, úplně všechny bloky. Jo, jako... jo, já ti ukážu třeba, že to těží i diamanty, koukej, já si tady... obsidian nebo bedrock? No to, hej, tak to si nejsem jistý, to hnedka vyzkoušíme, tak počkej. Jo, zkusím ten obsidian a zkusím i bedrock, kámo. To je hodně, musíte dáš prostě, kámo, backenda svým zadkem ten blokům, kámo. A zkus teda zničit, ne, bedrock dáme až poslední, zkus ty orečka. Jo, a dokonce to vytěžit, no tak to je skvělý. Lol. A teď obsidian. Jo. Kámo, no, kámo, nemusíš mít diamond pickaxe, normálně vezmeš prase, kámo, zatvrkuješ zadkem a už můžeš dělat nether portál, kámo. No počkej, ale teď ta největší otázka, Eky. No. Zvládne to vytěžit bedrock? To by ještě byla jediná věc, co to dokáže vyřešit. Než se na to pustíme, tak lidi, no? Teďka musí pauznout video a napsat do komentářů svůj tip, jestli to zničí nebo ne. Jo, schválně, napište svůj tip, jestli toto prase zničí a nebo ne, dámy a pánové. Napište teď. Zdravý. A jestli to třeba vytěžíš i díky tomu blok. Ok, jdeme na to, jo? Zkus. Takže jo. Ne!
Kámo! Ale nedostali z toho blok! Nedostali z toho bedrock, ale... Můžu... Našli jsme jedinou věc v Minecraftu, která dokáže zničit bedrock. Dlouhé prase. Kámo, ale ty se můžeš podkopat pod mapu. Ty se můžeš podkopat pod mapu. Do voidu. Survival. Jo, můžeš umřít voidem. Ano. To, hej, to není možný, kámo. Potom to určitě zkusíme. Každopádně mám tu ještě pro tebe další věci. Okej, okay, tohle prasátko tady můžeš nechat, jo? Dobře. Nech ho tady, a prostě já se tady vítá, dobře, jak se. Dobře. Doufám, že nepůjde za námi, protože on to ničí i sám ty bloky. Aha. No dobře. Tak jo. Měli jsme tu jedno prasátko, takový jako long pick, a teďkom bych chtěl třeba jako really long pick, takže trošku delší to prasátko. Takže tak co uděláš? Já ti dám teďka, vem si teďkom 3 karotky. Asi 3. Tak jdeme si něco, jdeme si něco vykompenzovat, tak jo. Tak, no já si myslím, že máš teď úplně skvělou karotku, ok? Takže to je úžasný, tahle karotka, kámo. Počkej. No tak mi teď ukáž, co s tím uděláš. Bé! Kámo, ale běsni pryč, až tady nezničí, kámo. To je dobrý, počkej. Skvělý, tak pojďme. Já jsem až tady. Na tohle prasátko jde, myslím, že až 5 lidí, nebo kolik. Teď si nejsem jistý, ale kdybych to tak spočítal, tak to je tak 4 až 5 možná, no. Tak to je skvělý, já to vidím. Můžete to taky řídit, pojď sem, dej mi to. Jak to rotuje, kámo? Jak to rotuje? Tak jo, když jsi jakoby vzadu, tak nemůžeš řídit, jo, to je jasný. A dáš mi to, prosím? Tak to máš, šéfe. Dej si F5, tam hezky vidíš, kámo. Počkej, já si udělám svoje prasátko. Hej, tak tohle je top, kámo. To je taková kravina. To je taková blbost. Ale ty to dokážeš ale reálně využít v reálném survivalu. Jako jestli to dokáže vytěžit bloky, tak ty nemusíš craftit třeba krumpáč, víš co. Tak a jedem. A jedem, skvělý. Tak jo, máme teda really long pick. Já nevím, zkus jít dolů. Pojď, vidí mě. Nic. Ne, nejde, je to, nejde, je to míru, škoda, škoda, mega škoda. A počkej, a zabij to moby, musíme taky vyzkoušet. Tak jo, já dám kreativ a jdu toho testovat, jo? Creepers, zkus. Ok, počkej, sedám, jo? Sedej a zkus to. Škoda. Nic. No, ale i tak je to skvělý, prostě, že to ničí aspoň ty bloky a úplně všechny, i dokonce ten bedrock, jak jsme zkoušeli, a je to hustý, je to hustý. Oh! Yeah. No, Iky, dej si rychle kreativ, tělej. Dobrý. Počkej, kámo. No? Já jsem asi trošku předběhl. Co? Jo, to se ti ještě neřekl. Já už jdu vypalovat. Ale já nevím, jestli to jde vypalovat, možná jde by jenom fire aspektem. Ne, jde to vypalovat, už jedu. Ukáž? Jak to vypadá? Tak jo, on to dělal normální. No tak proto si dej fire aspekt, dám si fire aspekt, počkej. Tak jo, Iky přišel na jednu věc, kterou jsem chtěl říct, jo, ale řekl si ji dřív a navíc jsem na ní skoro zapomněl. Takže můžeme vlastně tady z těchhle krásných prasátek získat i delší vlastně pork chopy nebo... Delší porce masíčka. Které jde využít víckrát, takže já třeba zabiju to long pick. Máš tady ten a jelikož to zabiju fire aspektem, přesně tak, 1000 stupňů nůž, tady to mám pojmenované, tak dostanu takhle long cooked pork chop, ok? Long cooked pork chop a já to můžu zníst, koukej, já si dám survival. Počkej, já už nechám tady tohle, tak, kámo, ukáž, jak to vypadá, ukáž, jak to vypadá v ruce, ukáž. Ty krásu, můžeme se mlátit takhle. Pojďme vedle sebe. Ukáž, jak to vypadá. Jako ono to je o dost větší to tvé, koukej na to, to je tak třeba o půlku a ještě něco. Yes, to je třeba dvakrát, třikrát větší, no. No a teď se musíme vyběhat, že jo, Okej. Okay. Já jsem vyběhanej, tak schválně, dívej. Jo, zkus to, a to se ti jenom zmenší, jak to jim? Jo, ono má animaci. Jo, o, a to se ti zmenší, menší, ale se nějak furt máš prostě v jednom item bloku nebo v jednom tom. Vlastně porce na jednou. Jo, 3 porce na jednou, takže prostě ty můžeš jakoby mít třeba 64 těchhle dlouhých. A máš prakticky. Ale budeš mít z toho víc. No jasně. Budeš mít z toho víc, no. Takže to je skvělý v tomhle, no. Počkej, kámo, jak chci vidět malý dlouhý prasátka, kámo, tak to ne. Počkej, a myslíš, že to půjde na ty miminka? Tak. Ho! Jo, jdu do sebe. Ukáž? Ale normálně. Jú, a počkej, a tohle najíst? Jo, jde to! To je skvělý, kámo! To je skvělý, pojď sem! Půjdete, hoši! Mi se líbí, jak to textura úplně protáhla, kámo. Totálně. No tak jo, Iky, tady jsme měli really long pick, ale ještě jeden pick. Počkej, on ještě jeden? Ano, ještě jeden a ten je extrémně velký, co? Ale teď kouk, já ti dám tyhle dvě věci. Tak to mě zajímá, kámo, protože já jsem čekal, že tohle už je všechno, jako... A teďkom ty musíš sám překvapí. Přijít na to, jak udělat ještě delší karotku, nebo jak udělat nejdelší pikana. Tady máš? Okay. Vem si to, pojď sem. No. A z tohohle musíš udělat největšího piga, já zabiju toho malýho, sorry, kámo. Mě to tady, když dám ty dvě mrkve nad sebe, tak mě to vycraftí carrot on stick, je to správně? Není to správně, zkus ještě, je to trošičku nadlouho a já ti tak jako nechám. No počkej, stačí mi jenom dvě? Za chvilku ti něco ještě víc poradí. A stačí mi jenom dvě? Jo, jenom dvě. Kámo, já nevím fakt, jak to udělat. No, tak třeba to není v krafťáku. Počkej, co? No třeba to není v krafťáku. Ale v čem? Tak já nevím, máš prase, máš ty dvě mrkve, co? No a teď co uděláš?
Zkus to trošičku jinak. Vem si, že od nějaké verze, já ti teď hodně poradím, jde něco udělat. Od nějaké verze už, jo? Už je trošku delší doba, já ti tady ještě vytvořím jednou ty kartky, tak? A zkus zjistit, od jaké verze jde něco udělat. Je to taková hodně velká věc, co pomohla fakt jako dost. A co? Počkej. Jako do druhé ruky, že to mám dát, tu mrkev nebo co? No a zkus to. A je to ono! Kámo, ty za to přišel, hustě, kámo. Je, kámo, on to všechno rozkopal, kámo. Jo, on až tady, pojď, a jdu úplně nakonec, počkej, on není vidět, ani to prase, počkej, nemůžeš se otáčet, chvilku, jenom chvilku, jdi rovně. Jdu rovně. Kámo, já nevidím to prase, tady, o, kde se máš? To je skvělý, oh my okay, god, kámo, to jsem on nám zničil celou, wow. To jsem nechtěl udělat, promiň, to jsem nechtěl udělat. Wow, hej, on děčí řádně, koukej na to, kámo. Ty se ani nemusíš hýbat. Oh my god, ok, končím na tohle praseti. Čum, kolik vody, on kope tu vodu neustále. O, ježiš. A na tohle se vlezou až 15 lidí, hej, představ si to na nějakém serveru, Tommy. Yes. Hej, to musí být taková prča. Ale to je prostě fakt užitečný, kámo. To je skvělý, ty si to můžeš vzít třeba někde do dolu a kolem sebe udělat obrovskou díru prostě. Ty bro, jsem rád, nebo že jsem jako na to přišel, docela rychle jsem na to přišel, ne? Hej, docela jo, kámo. Jsem frajer, Minecrafták. Tak jenom ty prici, něco nás teďka napadlo. Ikone, můžeš říct, co nás napadlo. Teď nám zničil krafťák, to je jedno. Tak, tohle je pan Vrtačka a přesně byl speciálně tak vycvičen několik let proto, aby vytěžil celý Minecraft svět a našel diamanty. Takže my přesně teďka tak s tím prasetem ho zneužijeme jako komunisti a budeme s ním těžit. My s tímhle prostě prasetem provrtáme celou díru až dolů prostě k bedroku. Yes. Takže zkusíme prostě takhle vrtat dlouho, budeme se prostě točit na místě, aby to všechno vlastně zničilo. Chill. A tak jo, no, a jdeme. Vidíš? A teď se podkop zase blok. Jo. A jdeme, zkusíme vrtačku, jo? Tak vrtáme, jo? Já to sice nevidím, ale vrtáme, počkej, já zkusím takhle. Jseš tam, jsi v pohodě, drží se? Sedím. Tak zkusím až k bedroku, kámo, až k bedroku. Tak jo, jedem, já to do rychlosti, pojď. Prasátko, běž dolů. A vypadl jsem, voda. No, ale voda, kvůli vodě, že jo? Teď běž ty, zkus to, teď běž ty. Tak jo, točím se. Jo, to je vrták, pojď ještě teď, už padáš, dobrý. Ajdeš, Iky. Počkej, já jsem F3, hele, jsme na 40, kámo, jsme na 40 teďka. O, tak ještě 40 bloků, pojď. Ještě tady, kámo, to je vrták, pojď Iky, to zvládneš. A ubral jsem mu, kámo, mám malo hapeček, kámo. Hele, bedrock, a bacha, láva. Pohoda, kámo, on vytěží lávu, dívej. Už jsme u bedrocku. Počkej, wow. Nevidím teďka, dobrý. Tak, tak ještě trošku těžím blok, počkej, jdu ještě blok. A bacha, nemáš kreativ? Počkej, bum. Hned sám ten blok. O, už to zničil nějaký bedrock, nice. Tak. Nice. Už to vypadá krásně. Tak počkej, jdeme ještě níž. Ještě níž, tak. Jsme na dvojce. Už, za chvilku. Tak, a poslední blok. A tady už je vojt, poslední blok. Jo, už ho vidím. Musíš se tam dostat, pojď. To je skvělý, no a s tímhle prasetem dokážete probít i bedrock a provrtat se úplně dolů. Skvělý ikon, mega. Tak jo, a to bylo pro dnešní datapack úplně všechno. My už tady máme v ruce ty nejdelší věci, co tady můžeme sehnat. Tady ikon má největší karotku, největší mrkev na serveru v celém Minecraftu a největší smažený pork chop. A tvůrce tohle datapacku a tenhle datapack určitě máte dole v popisku, takže se tam určitě podívejte. Je to fakt skvělý, to od Komandika. Yes. A určitě na tohle videjku dejte nad 5000 lajků. Že jo, ikone, to musí určitě zvládnout. Přesně tak, jinak dostanou flákanec takhle mrkví, takže... Flákanec, přesně tak. Tak jo, určitě koukněte na ikonu v kanál, máte ho v názvu. Děkuju. A já se těším do dalšího videa, přeji vám krásný zbytek dne a učit prosím, ahoj! Ejhoj! Kam jak ti mláčíš?